Další ročník projektu Zdravý pohyb do škol opět vrcholí pololetním řáděním. Po dva dny mezi sebou soupeřili žáci ze tří otrokovických základních škol, aby zúročili to, co je při hodinách zdravého pohybu do škol naučili jejich trenéři. Projekt podporuje také město Otrokovice. Samozřejmě ta akce má svou dynamiku. My jsme začali v roce 2012, zareagovali jsme na situaci, kdy obecně se skloňovalo ve všech pádech, že děti mají nedostatek možností pohybu. Nicméně pořád se nic nedělo ani v té oblasti jakoby školství. My jsme si řekli, že zkusíme to ovlivnit alespoň v Otrokovicích, a proto jsme v roce 2012 se dohodli na projektu Zdravý pohyb do škol a tam prostřednictvím školních družin realizujeme nabídku dalších pohybových aktivit v rámci dětí, kteří navštěvují první stupeň základní školy. Jak říkám, zahajujeme ve podstatě třetí ročník a to řáděním dětí. Jsou to akce, které se cyklicky opakují každoročně několikrát. A obecně jenom řeknu, že děti se setkávají jednou, v případě dvakrát týdně v rámci tohoto projektu a sportují v době, kdy to nelze realizovat venku, tak v tělocvičnách jako školních. No a v momentě, kdy je možno být venku, tak využívají prostředí renovovaných školních hřišť. Tak trenéři si to chválí samozřejmě, kdo by si to nechválil, jako každá liška svůj ocas, ale oni mají pravdu, protože já samozřejmě jsem vyučoval také na základních školách, na základní škole a tělesnou výchovu a vzhledem k tomu, že dlouhodobě, tak jsem jednoznačně zjišťoval, že ta pohyblivá nebo pohybová zdatnost dětí je stále horší a horší a když jsem začínal, tak drtivá většina dětí uměla kvalitní kotoul, tak jak se má provádět a dneska dáváme jedničku dětem, které by tenkrát byly hodnoceny známkou třeba 3. Takže já jsem hrozně rád, že oni jsou zapálení, trenéři, my to budeme podporovat i do budoucna a chceme, aby ten trend, kdy budeme zjišťovat, že ta pohybová aktivita těch dětí se zlepšuje, tak ho budeme držet. 65 let od vzniku orientačního běhu v naší republice si připomněli příznivci tohoto sportu v Otrokovické galerii RIM. V kulturním stánku vedle vlakového nádraží se sešly desítky bývalých i současných sportovců, aby si společně zavzpomínali nejen na krušné začátky v 50. letech minulého století, ale i připomněli světové úspěchy českých orientačních běžců. Začátky orientačního běhu na Zlínsku, tehdy se to jmenovalo orientační závody a nebyli jsme samostatným sportem, ale pod turistama, se datují 1950, kdy zlínský člen, který je Gotvaldov, nebo ještě Sokola Gotvaldov, ale bytem v Otrokovicích, vymyslel, navrhl a zrealizoval první orientační běh, tehdy závod, v říjnu 1950 na Bunči. I dnes se český orientační běh může směle rovnat se světovou konkurencí. Tehdy pod turistickým odborem byli jak klasičtí turisté, kteří rádi chodili v klidu, v pohodě a užívali si přírodu, ale taky tam byli lidi, kteří byli mladí a chtěli něco dokázat, chtěli změřit své zkušenosti. Pokud si někdo vzpomene, ty takzvaní dálkoplazi taky začínali s tím, že jenom půjdou. Pak se začalo běhat a přesně to samé proběhlo v oblasti orientačních závodů a orientačního běhu. Takže situace nazrávala a zase to byl oddíl Teje Gotvaldov, který již v roce 1966
se zabýval takovými činnostmi, že vlastně s tou turistikou již neměl vůbec nic společného, takže se jako první oddíl v československém systému sportu osamostatnil. Pak byli další, pak vznikl Český svaz a tak dále. A dneska orientační běh je nejenom u nás, ale i ve světě, doslova v celém světě, na úrovni mistrovství světa, světových pohárů, produkovaná. Dalo by se to trošku přeložit jako terénní běh, ale s využitím mapy a buzoly. Ten závodník, toho někam přivezou na start, na startu dostane mapu, kde má zakreslené kontroly a pak si takhle najde cíl. Jak si to udělá, za jak dlouho, vyložený jeho problém. Chce to mít vytrénovaný běh, vytrénované myšlení, on musí umět číst mapu, ale to bude, určitě najdete možnost, kde byste si sami zkusili, i třeba v Otrokovicích. No a v současné době máme, protože orientáky se jezdí i na kole, tak máme tady Jiřího Hradila, který zapůjčil pro tuto expozici své kolo s vybavením, a to je člověk, který těch medailových umístění ve světě i v Evropě má požehnaně. Pak máme taky ještě jednu závodnici v lyžařském orientáku. Zde lyže nejsou, ale musíme si nechat něco v zásobě, protože pravděpodobně příští rok bude něco podobného ve Zlíně. Zájemci o orientační běh se můžou hlásit přímo v oddíle. SKOB Zlín má své stránky, kde jsou tréninky, čili když bude chtít dítě 10 let začít samo nebo s rodiči orientáky, přijde na trénink a tam se doví od našich zkušených trenérů vše podstatné. I am very thankful to Mr. Jan Zemlik for inviting me here and for your great cooperation during the years and the decades with the IOF. And especially thankful I am to all of you, you and the RIM and the Czech Orienteering Federation who have made this exhibition possible and who have served the sport of orienteering. As a sign of our thankfulness, I would like to present the IOF pennant to Mr. Jan Zemlik. Velmi bych chtěla poděkovat jednak společnosti RIM, jednak Českému svazu orientačních sportů, kteří umožnili uspořádat tuto výstavu, no a pak zejména panu Janu Žeplíkovi za jeho ne roky, ale desetiletí práce pro orientační běh, a na znamení uznání bych mu ráda předala tady tuto standardu IOF. Orientační běh je sport 21. století, když samozřejmě vznikl už někdy ve skandinávských krajích. První běh se tam běžel, myslím, v roce 1897, někde v norském Oslu a podobně. Vezlo nás k tomu asi to, že jeden náš spolupracovník je soused pana Žemlíka, který vlastně toto všechno zorganizoval, jak s muzeem, zapůjčení exponátů, tak ze všemi jsme jim propůjčili prostory v podstatě. Myslím, že Otrokované už nás znají, jsme u nádraží v Otrokovicích, v té zatáčce povědomé, je to firma RIM, výrobci kancelářský židlí, a myslím, že i pro všechny ostatní tady v okolí Zlínska už, myslím, jsme známi, Otrokovice, doktora Edvarda Beneše 1015, jsme tady od rána od 7 do 5 do odpoledne, kdykoliv můžou navštívit, kromě sobot nedělí, teda to máme zavřené, to jenom po vzájemné domluvě. Galerie funguje již, myslím, 6. rokem, tím, když jsme s tadyma odstěhovali výrobu do Tlumačova, kde máme hlavní výrobní prostředky a budovy, takže v podstatě se nám uvolnili tyto prostory a jak už víte, po několikáté tady děláme nějakou akci, ať už to byla Afrika, pomoc Africe dětem a podobně, tak výstava nějakých obrazů, keramik, soch, výtvarných umění, starých fotoaparátů a podobně. Pomalu, ale jistě se blíží 15. březen a s ním uzávěrka přihlášek na střední školy. Také proto připravilo Otrokovické gymnázium takzvané zkoušky na nečisto, kde si můžou zájemci o studium na Otrokovickém gymnáziu vyzkoušet na vlastní kůži nástrahy přijímaček. Letos je také o důvod víc, protože přijímací zkoušky budou složitější a cílené na jednotlivé předměty. V letošním roce, stejně jako už předešlé roky, myslíme na své budoucí žáky,
a snažíme se je na ty přijímací zkoušky nachystat. V tomto roce stejně jako loni i předloni máme přípravné kurzy a ty jsou zdarma. První kurz začíná 18.2. Zdarma je samozřejmě pro žáky, kteří k nám potom do 15. března podají přihlášky. Takže samozřejmě ano, každý, kdo bude chtít, už toho 18.2. může přijít. Bude zvlášť příprava z češtiny a z matematiky pro deváťáky i pro páťáky, protože samozřejmě máme osmileté studium. Jenom je třeba připomenout, že v letošním roce škola, stejně jako všechny školy ve Zlínském kraji, bude realizovat přijímací zkoušky pomocí Cermatu, to znamená ne zkoušky s pomocí SCIL testů, ale zkoušky, které chystá státní organizace Cermat a jsou z češtiny a z matematiky. Budou tedy trošku jiné než jiné roky a myslím si, že z toho důvodu je ten přípravný kurz v podstatě důležitější, než byl v předešlých letech. Experimentárium ve střední průmyslové škole Otrokovice si žije svým vlastním bohatým životem. Denně se prostory rozezní hlasy žáků základních škol nebo studentů Otrokovické průmyslovky, kteří využívají vybavení experimentária k různým pokusům, zkoumání fyzikálních zákonů, ale učí se také komunikovat v rámci týmu. Samotným žákům se zábavná výuka velmi líbí. Tak mě tady nejvíc zaujaly asi ty autíčka na vrchu, které byly jakoby pěkné a tak. A dál potom tato dráha celkem ta byla pěkná, jako vypočítat průměrnou rychlost za takové. No a to bude asi tak všechno. Mě asi taky ty autodráha, ta dráha, jak jsme tady utíkali a asi, já nevím, to je asi taky tak všechno. Bavili ty autíčka? Tady tato dráha teda, no, a asi tady ty bubliny, co tady jsou. Baví je to hodně, vyhrajou si tady samozřejmě, že tropějí i lotroviny, ale myslím, že u někteří držejí šroubovák poprvé v životě v ruce.